Audio Jungle. Velká řada z nás se potkává s problémem nadváhy, popřípadě obezity. Samozřejmě je to čím dál tím frekventovanější problém, který se řada z nás snažila nejrůznějším způsobem řešit, ať už užíváním nějakých přípravků, preparátů, cvičením a podobně. Ale bohužel se to nedaří, protože všichni víme, co bychom měli dodržovat, ať už je to změna stravy, pohyb vytrvalostního typu a podobně, ale z důvodu spěchu moderní doby, popřípadě zdravotních problémů, to nejsme schopni uskutečňovat. Právě pro takové lidi vznikl přípravek s názvem Dietal, který se skládá z tablet na omezování pocitu hladu a ze sáčků, které jsou určeny k zaplňování žaludku v podstatě nekalorickým materiálem. Úkolem přípravku je nahradit část jídla, které skonzumujeme během dne. Prakticky se přípravek užívá tak, že před každým hlavním jídlem si vezmeme tabletu na omezení pocitu hladu a připravíme si nápoj, který se po přípravě vypije v podobě limonády a v břiše se přemění v nekalorický gel. Tento nápoj nám umožní neskonzumovat potravy tolik a zachovat si takový ten komfort toho užívání a netrpět přitom hladem. Ukážeme vám to v následující ukázce. Praktické užívání a příprava přípravku je velmi jednoduchá. Dá se to připravit v domácnosti, v zaměstnání, kdekoliv na cestách a je to opravdu rychlovka. Stačí si vzít sáček, který vsypeme do 2 deci vody a zamícháme. Vznikne limonáda sladkokyselkavé chuti, kterou poté vypijeme a můžeme jíst hlavní jídlo. Dále se kromě limonády dá připravit i takový dezert, kdy do misky dáme ovoce a přilijeme to touto limonádou, necháme to nějakou dobu odstát, pár minut a vznikne nekalorický gel, který podobně jako puding nebo nějaké žele můžeme si vychutnat a užívat a je to taková sladká chuťovka, přitom je nekalorická. Jak jsme mohli vidět, užívání je velice snadné. Podívejme se, jak přípravek funguje po praktické stránce. Gel, který je vytvořen, i tablety, které přípravek obsahuje, jsou tvořeny z nejmodernějších rostlinných materiálů pro daný účel. Gel obsahuje rostlinu konžak, která je schopna svázat až 100násobné množství vody, přitom je kaloricky téměř nulová. To nám zaplňuje žaludek a obsahuje to aminokyseliny, které dají odpověď žaludeční sliznice, takže vybudí inkretin, což je hormon, který nám říká, že jsme potravinově saturováni. Dále tablety, které obsahují Garcinia cambogia a extrakt green coffee, tak dávají také odpověď na úrovni mozku, ovlivní hypotalamus a naše vnímání pocitu sytosti či hladu. My jsme testovali přípravek na jedné z 2 dívek, které mají kladný postoj k jídlu a podívejme se, jak to bylo subjektivně vnímáno. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio
jsme viděli, přípravek je příjemný a jeho užívání bezproblémové. Z dalších benefitů můžeme uvést, že nahrazením části jídla dochází k snížení přijímaných kalorií a tím pádem hubnutí. Můžeme také uvést to, že přípravek nezpůsobuje průjmové potíže, nezpůsobuje dehydrataci a na rozdíl od proteinových diet nezatěžuje organismus škodlivými ketony a fenoly. Pokud jste názoru, že zázračné přípravky na hubnutí neexistují, máte pravdu. Dietal je ovšem pomocníkem, který přinejmenším nám dá pocit, že na to nejsme úplně sami. Já mám ráda všechno jídlo, ze všeho nejradši asi těstoviny nebo pizzu, mám ráda i sladkosti a nepohrdnu čokoládovým dortem. Tak já jsem tu dneska s kolegyní, která mě strašně překvapila, protože skončila v půlce hlavního chodu a ani si nedala kousíček čokoládového dortu, který miluje. Já když jdu do restaurace, tak si normálně dávám 3 chody. Za začátku si dám předkrm nebo polívku, když je nějaká dobrá, potom si dám hlavní chod a nakonec si dávám dezert, prostě nějakou sladkou tečku nakonec. Tak dneska mi chutnaly všechny chody. Jako první byla polívka, to byl vývar s nudlema, ten byl opravdu výborný. Potom jako hlavní chod tak bylo kuře s rýží, ale to už jsem teda celkem byla plná. A jako poslední byl dezert, ale ten už jsem opravdu nemohla dojíst. Tak jídlo jsem měla i nápoj, ten měl příjemnou ovocnou chuť a velice mi chutnal. Normálně opravdu s ním všechny 3 chody, ale teďka jsem se cítila už zasycená a ani ten dort, na který opravdu nedám dopustit, tak jsem nemohla už dojíst. Fakt to zní zajímavě. Musím to vyzkoušet, protože vypadá to, že se tomu dá věřit. Tak je to zajímavé, že to takhle funguje. Ze začátku to vypadalo jako taková nevinná limonáda a kdybych měla možnost to vyzkoušet, tak to určitě zkusím znova.